Ty vole, ty jsi na ní sprostej. Jasně mi ten výjezd řekl, že to dneska nevyje. Tak se jinak díka, ještě můžeš jet potom, ne? Potom, no. My se chceme zahřát, rozumíš? Víš, co by to bylo, kdybych ho teď vyjel? Ty krávo. Bych spejchnul. Krásné korítko. Hezky. Tam není žádný překvápko, no, nekoukal se. Vyčuje mi vedro. Vedro jako krám. To přitom není to tak hrozný, nesvítí. To asi spíš dám takhle a tam pojedu, vole. 158 mám tep, ty vlastně hrozný chcípa. Já 182. Fakt jo? Tak to tu chcípnem, to nebrusne pumpa, ty vole. To už jsem měl včera na kole, ale. Já tak je kolo, ale tak dobrý. To zase by nemělo být takhle hrozný. Pěkně. Viď, ta nožička dole, viď? No, super. Já můžu vykoupit, no já mám 2 vole. Pěkně za to zatáh. Fuj. Jsem roztomilej potůček, chcete si dát roztomilej potůček? Jo, tak tam bych si dal. Tak jdeme dolů, snad tam nebude nic velkýho. Ty krávo, ty mouchy na tom. Co to je? Tam to dělá Češi, víš to? Jo, jo. Tím to drží. Ty vole. Tam máš tak
0,1, ne? Potlak. No. Já dal 0,4 a potřebuji na to testování. A bude spíš lepší nějaká hodně tvrdá ta guma, ne? Tak já jezdím všechno, co je zadarmo a skurvím to. Jasně, takže nějaká 15letá hardka. Ideálně. Jako koukám, ochu na tom nevědeš nic. To je úplně zoufalá věc. Jo. Motocross je špatný, to je puk. Louže. Ty kokso. Z toho pěkně bolí ruce. 180. A 6 už. A sílu, no. Piča. Mě bacha na bočku, když tam. Já měl nedávno oko zase v hajzlu, proto to říkám. Speciálně pro Rosu, neusnadňuju si to. Ale jsem si za tebe kouknul. Neusnadňuju si to, beru tu nejhorší cestu, jo. Co chceš? Že vybírám tu nejhorší cestu. Jo. To tam je, Možná veme takhle, ne, ten strom na stranu. Hele. Co? Vem tady doleva, ten strom dáme na stranu. To je jako trénink, víš? Já vím, ale tohle to je za piču. Jo, tohle věcí, že to jako objedete, jo? No. Co tady budu, tady nechci píchnout, tohle, jako ty. Když to zroztěl, ne, to právě je bez místa, já to nerozumím.
chudá guma. A ty mokrý klacky, to je svinstvo. Já jsem zatavený. Sračka. Jak tohleto tady. Akorát tamhle, jak je ten strom padlej. Tady před tebou, víš? No to mě nevadí. Ne? Tak dobrý. Doufám. Je démon. Sjel jsi to? V oči, líbo v oči. Tohle je tak nebezpečný. Je, no, já zavírám ty oči, ale No dobře. pak nevím, kam jedu. No, Karbonový víčka. no, Tak kucí návrat do vody. Vypadá dobře. Ty vole, těch komárů. Ty pičo. Ale jinak je to dobré. Půjde to? Ale dobrý, jinak to bylo dobře, jenom si byl moc vzadu, jinak to bylo dobře. Já ti pomůžu to zbyt. Ale můžu... Nechci. Nechceš? Dobře. Můžu si Máro říct, že z roky bychom to prostě zdolali. Tady by to za to tak posledně. Ale třeba by to trvalo 2 hodiny, ale zdolali. Ten, ale tamhle zádu je, na konci je to takhle pustí. Jsme to zkusili aspoň, ty jsi blázen. Ale namakanej chodíš cvičit, ne? No. No a to je vidět, vole. Já vím, co by to se mu udělalo, abych to takhle zvednul. Ježišmarja. To je krásný potok, to musím uděláš video nějaký, Honzo? Dělám. Tak tam bude vidět, tak to pak ukážu. Tady to bude hodně vystříhaný, jak padám, ale... To nevadí. Se posral, ne? On si Dervis taky uklízel tráť na Romaniaku. Fuj! Jak tě nebodne do prdele nebo do půl.
říkám, ty brýle jsou nutno. Pátečka, to je tak skvělá věc. Jo, jo. To vám budu záležit, to prdele. To je ono, pěkně to rozlámej. Mrcha. Co je? Hej pičo, já jsem urvaný. Je to dřinka. Ale už jenom kilometr je to konec. Tamhle jsem jako vyměk, no, to neumím. Tam je to nějakých 30 čísel v oboku. A u mě lepší je zrovně. Ale tím se nic nenaučíš, ty. To je pravda. Já taky bych to uměl obět, to já umím. Jsi to tam tak vyhledal, že už to nejde. Já už na to taky se to radši otočit. Jo, můžu za to já, kuci, no. Machá tě nevyteče, Béňo. To tam vyhlodal, ale já už to nedám. V tom případě to nemůžu dát já. Ne, ty to dáš. Nedám. To se to už vyjel. Ani to tak easy peasy, hoší. Ty jsi nás to tam rozbil prostě. No jo. On se to rozbil. Jo, no jo. A musím jezdit poslední, no. Že já to nejdřív vyjel a teď už jsem to nevyjel. No jo, to byly rady, vole, a stejně umí to Já hovno, vím, vole. radil jsem tě a hovno jsem to a nevyjel jsem to, no.
více. Já mám tady svůj, Léčivý pramen. aby to nebyla kartička. Ty tam šachuješ s tím stojánkem. Chci to tady postavit. Ty vole, to je na stojánek potom. Krávu, tak tam je zub. Musíš to nahulit, no. Tyva, to smrdí. To vypadá hodně hluboký. To je. No nevím, Já tam to nevyjedu, se posra. to tam možná nevede. Musím vám svítosti oznámit, že dobrodružný potok končí, takže se vydáme. No dobrý, já se otočím a to prcám. Tady odsud jsem tam to krásně rozjede. Tohle je v pohodě, To musím ale jet tam nahoru teda. tohle je pohodový. Nebo ne? Tohle si troufnu i bez rozjezdu většího. Krásný. Tak jeď, Máro, asi. Nemá. Je tam? Ještě mám náhradní, dobrý. Ale je to fakt, ty se vždycky hrozně natáhneš dozadu, musíš být hodně kulema na krku jako. Bylo by to tam bylo. Protože rychlost byla dobrá, ale zaklonil se. A proč ty máš takovejhle ten z Liasky, ten blatník? Protože ho lámal jako kokot, jo. Takže to tak je. Protože jsem neméhl. Ale já taky. Já to mám zrovna tak udělaný na gumičky. A už jsem se nedokázal přitáhnout. No, anebo možná je to, že nemáš fyzik, no. Nemám, já jsem slabý. Ale jinak to bylo krásný. Jo, jinak by to bylo. Hej, to byl teď to kopec, jak debil. Ale je, no, ale měl bys ho hezký. Měl si dobrou rychlost.
Já to tady vemu drcpáskama na rám. Nahoře jsou dírky a pojď to stáhnout jámu. Já furt si říkal, kurva, co tím pálí, se povětile. Já jsem teda taky šuchal. Je sráčitelský, ty vole. A myslel jsem, jestli to nejde. Tak jí vem za kolo přední. Ty krávo, co se stalo? Ty jsi to toho strčil schválně. Ty vole, ty jsi na ní sprostej. Ne, tohle je to nejlepší, co jsem mohl udělat. Jak Adam. A tohle je to nejlepší, co jsem mohl udělat. A jo, tak je to motorka furt, že jo. Jenom. Ty vole, ale už to vzala, už jsem to vemu. A co se s ní tady budeš trápit, viď? Hustý. Co to vyjezd? Démon.